to... Zmoknuté kuriátko, naja, co seš ty? Ale Elbrus bych dal. Na Mont Blanc, to bych kámo. A jak je to drsné na Mont Blanc? Jako mě to... není můj drsný, ale... Právě, že mě spousta lidí říká, že to je jako na dlouho, OK, ale je to jako celkem pohodový To stup. dá, že to není technicky těžké. Že tam jako to, co bylo tady, tam rozhodně není. Ale... Jako je to tak... Tady ty feraty, co jsou tu, Ty tam nejsou. tak ty tam rozhodně nejsou. To tam není tak je to? Ne, Že na Mont Blanc je není. to plynulejší. Stalo právě. Ne, právě, že tam není jako to jištění. Aha, takže musíš jít so sprievodcom. Ne, musíš to dát a tak tam bavený. Já vím, že tam šlo spousta lidí úplně bez provazu. A dali to. Tak tam jdeme na budoucí leto, ne? Kámoš tam chtěl jít letos, ale nevím, jak to s ním dopadne, jestli si zase rozhodne, že ne, nebo... Fakt je, jako spousta lidí mě říkalo, že to je fakt mnohem snazší kopec než většina kolem, že prostě i přesto, že to je nejvyšší kopec, tak jako výstup tam tou nejjednodušší trasou trvá, říkal, jako týden nahoru, jo. Že prostě jdeš tam nějak drsně. No, já si to nemám rád Francouzov, ale dáme Mont Blanc. Je to na pohraničí, ja to nepredím. Já pomůžu. I've been set free and I've been bound to the memories of yesterday's past. I've been set free and I've been bound, and now I'm set free. I'm set free. I'm set free to find a new illusion. I've been blinded, but now I can see. I